Zdraví vás Veseluška. Ahoj děti, zdraví vás Veseluška. Dnes si přečteme další z veseluščiných pohádek, tentokrát o bílé věži. Je to už dávno. Tehdy ještě v našich zámcích žili princezny a princové a kolem nich v skromných domcích jejich poddaní, kteří nechodili do zaměstnání, ale pracovali na poli, aby se nějak uživili. Ve městě jménem Strážnice také žila knížecí rodina, která nechala vystavět uprostřed města vysokánskou věž. Strážničané jí začali říkat Bílá věž. Zkrátka proto, že byla celá krásně běloučká, svítila do dálky a vítala příchozí. Úplně nahoře měla hodiny a také zvonici, kde se vždycky v pravé poledne rozezvonil velký kovový zvon. Vedle věže stál z jedné strany menší kostelík a z druhé malá chaloupka, ve které bydlel správce věže se svojí rodinou. Bílá věž měla výhled široko daleko, ale šťastná nebyla. Stěžovala si kostelíčku, který stál vedle ní. Milý kostelíčku, to ze mě ale udělali obrá. Dívej, jak trčím do oblak, vůbec se mi to nelíbí, motá se mi z té výšky hlava. Když kolem letí holub, vždycky na mě něco upustí, fuj. V létě je tady nahoře nesnesitelné vedro a v zimě zase velká zima. Mám vždycky omrzlou střížku i 12 na hodinách. Ale věžičko, odvětil kostelíček, máš přece úžasný výhled do kraje a vidíš do všech dvorů. Hned víš, co se kde děje, jak Toník tahá kačenku za copánky, že Petřík dal paní učitelce do šuplíku žížaly. No právě, to je to, kostelíčku, co ty slyšíš až ve zpovědnici od hříšníků, to já vidím z první ruky. Připadám si celý den jako ve zprávách. Chtěla bych mít klid, být malou schovanou věžičkou. Mám ráda děti, ale jak bych si s nimi mohla hrát nebo povídat, když oni jsou ještě malí a já jsem tady nahoře? Věžičko, ale děti přece mají rádi výhled, pokračoval kostelík. To sice mají, kostelíčku, ale schody uvnitř mě postavili hodně příkré a nebezpečné, rozhodně ne pro děti. No jo, věžičko, každý, kdo je něčím odlišný, kdo vypadá jinak, to má těžké. Často mu ostatní nerozumí. Ale jestli máš dobré srdce, určitě si i tebe oblíbí a i ty najdeš své místo na zemi. Tak roky plynuly a věžička s kostelíčkem i s ostatními obyvateli města si pěkně žili. Byli pracovití a tak se jim vedlo dobře. Až na to sucho, které je ten rok sužovalo. Strážničané takové nepamatovali spoustu let. Byl horký letní den, dospělí zrovna končili práci na poli a děti si hráli ve velikánském stohu slámy, který stál na louce za městem. Stoh se dětem moc líbil, klouzali se po něm zhora dolů jako na skluzavce a uvnitř stohu si postavili parádní bunkr. Z domu si přinesli lžíce, hrnky a talířky a hrávali si tam, že vaří oběd, nebo že dělají velkou hostinu. Sotva dospělí odešli, vytáhl Jiřík něco z kapsy. Je, co to máš? Ptala se Kačenka. Chcete si uvařit opravdovou večeři? Zavolal Jiřík na ostatní.
Vzal jsem z domu sirky. Můžeme si rozdělat ohýnek a opéct brambory, co zůstaly na poli. Děti se zaradovali. Skutečný ohýnek si ještě sami nedělali. Jenže rozdělávat oheň ve stohu slámy rozhodně není dobrý nápad. A dětem do rukou sirky už vůbec nepatří. Toník s Františkem nanosili dříví, děvčata zase utíkala pro brambory. Jiřík slavnostně škrtl sirkou a zapálil trochu slámy a první polínka. Děti se radovali, jak jim ohýnek krásně vzplanul. Jenže co to? On nejenže vzplanul, ale začal se nekontrolovatelně šířit po bunkru. Stěny ze slámy hořely rychle a dobře. Utíkejte všichni ven, volal František. Musíme to uhasit, křičela Hanička a snažila se zástěrkou oheň rozehnat. Ale ten hořel čím dál tím víc. Co budeme dělat? Dospělí jsou doma, k potoku je daleko. Oheň se začal šířit i mimo stoh. Suchou trávou se vydal směrem k domům. Kdo by stál od takového hosta? Děti, byla to opravdu nebezpečná situace. Rozhodně si nikdy, nikde nehrajte se sirkami. Kdo ví, jak by to všechno dopadlo, kdyby nad městem strážnice nedržela svou stráž bílá věž. Okamžitě viděla, co se na poli děje. Viděla také, že jsou děti sami a v nebezpečí. Začala volat. Pomoc, pomoc, kostelíčku, slyšíš mě? Slyší mě někdo? Hoří, hoří. Hoří? A kde? Vzbudil se kostelíček, který si z toho horka trošku zdřímnul. Na poli, jsou tam děti, musíme je zachránit. Co mám dělat? Kostelíčku, co pak mě nikdo neslyší? Hoří, hoří! Ježičko, počkej! Kostelíček už byl v pozoru. Lidé ti nerozumí, zvoň na zvon a pořádně, jako na poplach! Teda, kostelíčku, to je nápad! Radovala se věž. Ze všech sil se nadechla a začala vyzvánět. Bim, bam, bim, bam, bim, bam, bim, bam. Zvonila, co jí síly stačily. Lidé se začali zastavovat na ulici. Co se to děje? Ptali se jeden druhého. Správce věže se vyděsil ze všeho nejvíc. Vyběhl nahoru na věž, co mu nohy stačily, a hned viděl, proč ten poplach. Z louky se zvedal kouř. Plameny šlehaly do výšky. Seběhl, sotva dechu popadl, okamžitě zalarmoval celé město. Hasiči byli v minutě připravení. Na voze s koňmi vezli kádě plné vody. Obyvatelé starého města, části, která byla k lukám nejblíž, nosili vědra, mokré plachty, zkrátka co kdo měl. Požár se nakonec přece jenom podařilo uhasit. Děti dostali vyhubováno, že si hráli se sirkami. Mohla se stát velká pohroma. Ale naštěstí všichni z požáru vyvázli ve zdraví. Jakmile se město trošku sklidnilo, tu kdo si vykřikl. A kdo vlastně rozezvonil věžní zvon? Kdo si požáru všiml první? Já nevím, odvětil správce věže. Když jsem vyběhl nahoru, zvon zvonil jako bláznivý, ale živého člověka jsem tam neviděl. Panečku, to je ale zázrak. Říkali si lidé mezi sebou a začali věřit, že nějaká kouzla a čáry z bílé věže je zachránili. Od té doby považovali bílou věž za svou strážkyni a všichni si jí moc vážili. Kníže pán ze strážnického zámku v ní nechal vybudovat úplně nové dřevěné schodiště, aby všichni strážničané mohli věž navštěvovat a z nejvrchnějšího okénka obdivovat výhled na krajinu Bílých Karpat, která se rozprostírala od Radějova.
Po schodech už dokázali vyjít i děti, které moc rády se svými rodiči chodili nahoru do věže na výhled, jak tomu říkali. Bílá věž byla šťastná, celá zářila. Tak co, věžičko, říkávalý kostelíček, už nejsi smutná z toho, že jsi vysokánská? Kde pak, kostelíčku, jsem užitečná všem lidem. Našla jsem svoje místo pod sluncem. To máš pravdu, věžičko, smál se kostelíček. Sluníčku si nejblíže z nás všech. Děti, bílá věž stojí ve strážnici do dneška a za těch spoustu let už svému městu mnohokrát pomohla v dobrých i horších časech. Ptáte se, jestli se náš příběh doopravdy stal? Mohl se stát, ale jak to bylo doopravdy, to ví jenom sama bílá věž. Teď už zavřete očka a ať se vám něco pěkného zdá. Dobrou noc. Ahoj!